Já myslím, že je úplně děsivé toto poslouchat pro každého občana. Je sice fajn, že se bavíme alespoň o nějaké o průmyslu a o lidech a nebavíme se o tom, že se všichni budeme učit plést po tom, co jsme se při covidu učili šít, tak jak nám doporučuje předsedkyně jedné z vládních stran, jak jsme slyšeli v neděli, že si všichni máme uplést svetr navíc. Z druhé strany to ukazuje absolutní neschopnost této vlády. Je srpen tohoto roku, my za měsíc až dva začneme topit a my prostě netušíme, jak to bude vypadat. A rozhodně to není pouze Putinem, je to prostě tím, že tahle vláda nedělá žádná proaktivní opatření a pořád vysílá pouze signály a na něco čeká. Tak za prvé bych chtěla říct, že nestrašíme my, ale straší odborníci, straší poměrně dlouho. A já si myslím, že nestraší, že prostě říkají ty fakta, co všechno může nastat. Konec konců to, že dneska neseženete v České republice kotel na tuhá paliva, o tom svědčí. Za druhé mě děsí, že to říká europoslanec vládní strany. Pane kolego, vy jste za to stejně zodpovědní jako všichni ostatní ve vaší partaji. Vy se teď vymlouváte na pana ministra Síkelu. Ale váš minister tady taky jako vysílal různé signály. Vy jste slibovali, jak dáte lidem 2000 nebo 16 tisíc, teď jim dáváte 2. Prostě nikdo nechápe, co tahle vláda vlastně chce. Ale k vaší otázce, paní redaktorko, já myslím, že nejjednodušší při šetření plynem a tam, kde by se mělo začít, a to já jsem zatím od vlády neslyšela, mrzí mě to, je vypnout ty dvě plynové elektrárny, které nám prostě berou zhruba 1,5 miliardy kubíků z 9 miliard, které spotřebovává tato republika. My tyto elektrárny nepotřebujeme, my i bez nich budeme mít dostatek elektrické energie pro české občany a myslím si, že a ráda bych slyšela od vlády, že toto bude ten první krok, kde šetřit. Kromě toho, nebo místo toho, že uvidíme různé tabulky a budeme se bavit o to, komu to dříve vypneme. Vypnout plynové elektrárny by pro české občany nemělo vůbec žádný dopad, na český průmysl také ne a myslím si, že by to bylo férové řešení a byla by to obrovská úspora. O tom ale pro jistotu vláda nemluví, protože chápu, že se jedná o to, jakým způsobem se k tomu ty dvě společnosti, které vlastní, postaví a tam to asi bude opět o tom, že vyjednáváme pro ty nejbohatší a nepomáháme těm normálním lidem. Paní europoslankyně, díky. Já opravdu bych to ráda viděla na papíře. My jsme to vysílání signálu a to, že nenechá pan premiér nikoho padnout. Tady slyšíme 6 měsíců, ale tady je o 100% víc domácností, které jsou na hranici chudobě, než to bylo například před 3 lety. To jsou prostě fakta. Ti lidé se obávají a oni už nevěří těm neustálým řečem. Nikoho nezajímají prostě keci. Oni chtějí vidět něco konkrétního. Je konec srpna. Tahle vláda od této krizi ví od toho, co nastoupila. To nezačalo Putinem. Přece první energetické firmy začaly krachovat už v říjnu. To znamená, od nástupu této vlády po dobu 9 nebo 8 měsíců se to tady mělo řešit. A opět pan premiér dneska přišel s něčím, co ale já neznám, jak vypadá na papíře a vůbec netuším, jestli to bude životaschopné. A to je to, co my jako opozice prostě kritizujeme, protože ano, za to jsou zodpovědní. ODS, Lidovci, TOP 09 a STAN a Piráti. To je vaše vizitka a vaše vysvědčení. Tak pan kolega tady tvrdí, jak u toho sedí, jak vyjednává, pak nám řekne, neřekne nám nic konkrétního. Tak super, asi jste si přečetl v médiích to, co já. A máte z toho asi stejně blbý pocit, akorát byste na té druhé straně a uděláte všechno pro to, abyste to hájili. Jenom k tomu, když mluvíme o faktech. Ano, miliarda a půl kubíků plynu se spotřebovává v plynových elektrárnách, které nepotřebujeme. Pane kolego, to jsou fakta, ty mi nevyvrátíte. A jenom ještě k tomu, když říkáte, že za to Evropská unie za to nemůže. Já vím, že ty vždycky řekneš, že se lže, ale pojďme být korektní. To jsou prostě fakta, které tady jsou. Ale když říkáte, pane kolego, že Evropská unie za to nemůže, vy jako EPP, jako politická frakce Lidovců, podporujete Evropskou komisi, Evropskou radu, Evropský parlament už 10 let v tom, že se pomalu ceny energií zvyšují. Vy v podstatě likvidujete evropský průmysl. Vy jste stáli u začátku jak Green Dealu, tak dekarbonizace. To nebyl žádný výmysl mé politické skupiny. S tím přišli vaši představitelé, vámi volená předsedkyně komise a vámi volení eurokomisaři. Tak daleko lépe, protože řada těch států používá různé nástroje. Můžeme se bavit o tom, jak jsou či nejsou efektivní, ať je to různé zastropování, ať je to snižování daní, nebo je to podpora právě těm nízkopříjmovým občanům. Ten rozdíl mezi Českou republikou, českou vládou, ve které jsou Lidovci, tak a mezi ostatními státy je ten, že oni už dávno začali.
A o tom se tady bavíme. Česká vláda prostě nedělala nic. A já si na tomhle tvrzení trvám, to není žádná proklamace a pouze neodpustím si jednu poznámku. Oni lidovci vždycky, když ztrácí fakta a argumenty, tak jdou do osobních útoků, ale my už jsme si zvykli, my to zvládneme. Nedá se říct, že vláda nic nedělá. Takže z toho vyplývá, že Kateřina bohužel zase lhala. Nakupoval někdo. Prostě vláda tady pomáhá, tady vidíš jednoznačně fakta. Prosím, neskákej mi do řeči, já jsem taky nechal domluvit. Tady vidíš, že vláda pomáhá 5 000 na jedno dítě. Ne. A mimochodem řada lidí říkala, že toto. Ano, je to prostě způsob, jakým vláda v současné době může rychle, efektivně prostě pomáhat. Je tady příspěvek na bydlení a připravují se další kroky. Ano, pro tebe se tvým platem asi 5 000 moc z toho nebude, ale představ si, že žijou lidi, pro který to bude řešit poměrně hodně. Paní Konečná, možná na úplný závěr, zkusme být konstruktivní. Jeden detail, co vám v té pomoci chybí, prosím, velmi stručně a věcně. Opravdu omlouvám panu kolegovi, ale já jsem samoživitelka, má je podporuju, já s nima komunikuju denně. 5 000 mi stačí možná na měsíc na ty zvýšené ceny energii. Mě ti lidi brečí, když mi potkají, protože mají zálohy navýšené o 10 000. 5 000 nestačí ani na to, abyste nakoupili pomůcky dětem do škol. Na co si hrajete, jaká je to pomoc, že se nestydíte? Paní Konečná, děkuji, tak to byla třaskavá diskuze dvojice europoslanců. Díky za váš čas, pěkný večer. Také děkuju, hezký večer. Děkuji za pozvání a snad se třeba něčemu dobere. Možná i tahle vláda.